km ostré jízdy 3x přes střechu. A tady další Honda v podobných barvách, se kterými jsem jel tehdy já s chodou okolností, a za jejím volantem je Michal Vrbka a David Karel na místě spolujezdce. Jezdci a David Karel, to už je také zkušený ostřílený harcovník s Michalem Vrbkou ve dvojici, takže ať se vám daří, hoši, na trati, ať vaše Honda funguje bez problému a těšíme se na vás v cíli.
15 a tam obsadila druhou příčku. Takže 2 šťastné sedmičky a 2 krásné pohárky. Takže pojďte ven, chlapi, ať vám můžeme dát poháry v důstojné pozici. Michal Vrbka, David Karel, druzí ve třídě 15. V krátkosti shrňte to, jak to se to rodilo ve vašem případě. Musím říct, že úplně luxusní soutěž, na špičku připravená, akorát teďka trošku zazlobilo to sluníčko. Pro nás škoda to, že jsme na Mončáku udělali gumu, že jsme museli měnit, takže jsme ztratili 3 minuty. Jinak by to bylo ještě lepší. To už je pár let. Minuta 18, byl jsem u toho. Teď to měli zatraceně natrénovaný.